Vím o sobě všechno, jen od svého zranění nemůžu mít nové vzpomínky. Pokud máš zvlášť důležitý údaj, nejlepší způsob, jak ho trvale uchovat, je napsat si ho na tělo. Našel jsem tě, hajzle. Doktoři mě říkali, že skutečně existuje porucha nazývaná anterográdní amnézie, neboli ztráta krátkodobé paměti, že je to známá porucha. Až mě příště uvidíš, budeš si mě pamatovat. Jednou si říkal, že se tě možná někdo snaží zmanipulovat. Ztratil jsi péro? Tak to je pech. Protože jinak by sis mohl napsat, že Natálie ten tvůj ksicht nesnáší, takže ti do ní řekne, že tvoje žena byla kurva. Neříkej už ani slovo. O tvojí kurevnický ženě? To já jsem dostal případ vraždy tvojí ženy. Věřil jsem ti. Myslel jsem si, že máš právo se pomstít.